Před mockrát moc lety to tady vypadalo úplně jinak. Žila tu prapodivná zvířata, praještěři, praještěrky a vůbec prahavěť. Ale pořád tu chyběl někdo, kdo by ráno človíčka budil. A tak se příroda postarala, aby tu mezeru zaplnila. Thank you.
Tak se človíček přestal spoléhat na to, co v přírodě najde. Už si dokázal ochočit nejen pejska, ale i přírodu.